Česká televize uvádí francouzský dokumentární film Bonaparte v Egyptě. Během mé nedávné cesty do Egypta na palubě nádherného dvojstěžníku s plochým dnem, který se plaví mezi Luxorem a Asuánem, upoutalo mou pozornost několik knih: Bonaparte a dobývání Egypta, Tažení do Egypta a Bonapartovi učenci. Na mysl mi přicházely jednotlivé scény z dějin této země. Dějin stejně tak úžasných jako plných násilí, Bonapartovo tažení do Egypta před více než 200 lety. 50 tisíc vojáků a námořníků, 167 učenců, koně, děla, potyčky s divokými mamlunky. Jeho sen stát se císařem východu, jeho touha přinést Egypťanům světlo francouzské revoluce a odhodlání odříznout Angličanům cestu do Indie. O něco později jsem v Paříži objevil další knihu Podivuhodné stopy dějin a událostí, kterou napsal Egypťan Al-Gabarty. Je to podrobná kronika sepsaná ulámou působícím v mešitě Al-Azhar, v té době jednom z prvních intelektuálních center islámu. Jediná kniha je však málo. A já se ptal, jak mohou Egypťané pochopit své dějiny, když všechny knihy napsali cizinci. Pak jsem se dozvěděl, že v roce 1998 se zrodil nápad oslavit 200. výročí této invaze. To je tak trochu, jako kdyby se Francouzi rozhodli připomínat si porážky z let 1870 či 1940. Odjel jsem tedy hledat tyto Egypťany fascinované dějinami a stopami, které v jejich zemi zanechal Napoleon. Jako průvodce mi měla posloužit kniha Al-Gabartyho, jejíž kopii jsem získal ve francouzské národní knihovně v Paříži. Jedná se o text, který byl přepsán ve 3 svazcích a právě ve 3. svazku autor vypráví o francouzském tažení do Egypta. Je úžasné, že se našli lidé, kteří přepisovali tak dlouhé knihy, kteří byli ochotni na tom trávit veškerý čas. Je to součást tradice psané knihy, která je velice dlouhá. Tehdy by se dalo hovořit o skutečném zlatém věku islámu, ale v době, kdy žil Al-Gabarty, se tyto tradice již do značné míry vytratily. Lidé se této činnosti věnovali jen v případě svatých knih. Především proto, že před ním zažíval Egypt skutečný úpadek. Al-Gabartyho otec se svého času zabýval matematikou, ale nejspíš to bylo na dost nízké úrovni. Své putování jsem začal u Abdala Rahmana Al-Gabartyho, učence z mešity Al-Azhar v Káhiře. Al-Azhar znamená světlo, vyzařování. Jeden profesor kaligrafie mi velice pečlivě ukázal, jak Al-Gabarty tehdy svou kroniku psal. Al-Gabarty, podivuhodné stopy dějin a událostí. Tímto rokem se započalo období poznamenané velkými bitvami. Náhle a nečekaně se přihodily nešťastné události, které lidi děsily. Zlo následovalo za zlem, chod věcí byl narušen, zdravý rozum se zakalil, všude vládl zmar a všeobecné ničení. Tak to pokračovalo bez konce. Bůh bezdůvodně nesesílá svůj trest na města, jejichž obyvatelé jsou spravedliví. Dnes představuje Univerzita Al-Azhar nejvyšší autoritu sunnického islámu. Mezi jejími absolventy je většina asijských a afrických muftijů. Setkal jsem se s profesorem Sádem El-Halavanim, autorem povídky, jejíž děj se odehrává právě v době francouzské okupace během takzvané Hamla al-Faransiyya. Jakmile Napoleon Bonaparte
opustil Francii, začal s aktivní proislámskou politikou, aby si získal srdce Egypťanů, jejichž zemi hodlal okupovat. Hned na začátku výpravy se zmocnil ostrova Malty, který v té době obývali a spravovali rytíři svatého Jana Johanité, a dobil ho. Následně propustil muslimské vězně a odvezl je sebou do Egypta, aby mu tam pomáhli šířit jeho první provolání. To bylo napsáno a vytištěno v arabštině, aby si získalo sympatie egyptského lidu. Provolání. Alexandrie, 13. Mesidor, rok 6. Už příliš dlouho bejové vládnoucí Egyptu urážejí francouzský národ a činí příkoří jeho vyjednávačům. Přišel čas spravedlivého trestu. Už příliš dlouho ta banda otroků koupených na Kavkazu a v Gruzii tyranizuje nejkrásnější část světa. Ale Bůh přikázal, aby jejich vláda skončila. Lidé Egypta budou ti říkat, že jsem přišel, abych zničil tvoje náboženství. Nevěř jim. Přišel jsem, abych ti navrátil tvá práva. Strestal uchvatitele a více než mamlůky ctím Boha, jeho proroka a Korán. Ve skutečnosti je Napoleon Bonaparte obelstil. Lhal, když tvrdil, že je muslim stejně jako oni. Asi vám nemusím říkat, že na tohle první Napoleonovo provolání jsme za tu dobu dávno zapomněli. Jenže někdo nám je bohužel nedávno připomněl. Byl to pan Bush. Všimněte si, co Bush prohlašoval, když posílal své vojáky do Iráku, a srovnejte to s Napoleonovým provoláním. Je to hrozné, stejné záminky, stejná slova a k tomu ta nekonečná šlechetnost, až by měl člověk chuť jim říct, pánové, vy jste tak strašně hodní, nechtěli byste raději zůstat doma? Když připlul Napoleon do Alexandrie, vylodil se mimo město, na severozápadním pobřeží poblíž ostrova Marabout. A dobytí Alexandrie bylo v skutku snadná záležitost. Bonapartova armáda se nesetkala s žádným větším odporem. Ostatně město v té době hodně upadlo v porovnání s tím, čím bylo v období řecko-římském, nebo i později, na počátku arabské okupace. Tehdejší město Alexandrie bylo malé městečko mezi dvěma přístavy. Odpor tedy nebyl nijak tuhý. Zastánce egyptského nacionalismu Mohamed al-Korajem byl uvězněn a později v Káhiře popraven. Le champion de nationalisme égyptien Mohamed Korajem a été Tuto popravu samo sebou nikdo nezvěčnil. Za to dobytí Egypta Napoleonem je oslavně popisováno a zobrazováno velice často. De la prise et la conquête de Bonaparte en Égypte. Spisovatel Sunalah Ibrahim právě dokončil svou poslední knihu. Její hlavní postavou není nikdo jiný než služebník či písař Al-Gabartiho během tažení do Egypta. Na tomto období mě zaujalo především velké bohatství událostí a nejrůznějších osobností. Nicméně jsem chtěl opravit některé názory, které tvrdí, že Napoleonovo tažení do Egypta byl civilizační šok.
Šok, který vyvedl Egypt z temnot a ukázal mu cestu ke světlu a k pokroku. Al-Gabarty velice brzy pochopil skutečné záměry Francouzů, protože jako kronikář a historik měl už s dějinami bohaté zkušenosti. Celé předlouhé dějiny Egypta dokazují, že nikdy nemáme věřit cizincům. Cizinec přichází vždy jen proto, aby loupil a kradl. Neméně důležité je připomenout, že Al-Gabarty byl bez pochyby prvním egyptským novinářem. Ať se dělo cokoliv, vždy se to pokoušel dozvědět nebo tam alespoň poslat nějakého svého žáka, aby zjistil co a jak. Pochopitelně a zcela přirozeně byl proti okupaci, proti samotné myšlence okupace své země. Nicméně zaujímal významné společenské postavení. A tak, když Francouzi ustanovili díván, radu moudrých, vybrali ho, aby se stal jejím členem. A on navzdory tomu, že jejich přítomnost neschvaloval, neodmítl. Neodmítl, protože chtěl být co nejblíž u zdroje informací. Právě díky Al-Gabartymu si lze uvědomit, jak hlubokou ránu to zanechalo v myslích těch nemnoha intelektuálů, kteří k událostem nezaujali přímo zamítavý postoj. On sám jakožto alim, tedy jeden z al-azharských ulámů, si dokáže představit, že tomu lze otevřít své racionální svědomí, aniž přitom člověk zapřel islám. A v tom je právě ta neuvěřitelná Al-Gabartyho aktuálnost. Už tehdy si myslel, že člověk může být muslim, že může být věřící a zároveň mu to nebrání otevřít se vědění. A právě v tom je také Al-Gabarty tak originální, protože i jiní byli ohromeni vědeckým přínosem, který tažení nabízelo. Ale on kladl důraz na druhou stránku věci, tedy na univerzální hodnoty. Existují Egypťané, kteří dodnes tvrdošíně prohlašují, kde bychom byli bez Francouzů, co bychom si bez nich počali. No a já jim na to odpovím jedním dobře známým a proslulým arabským veršem. In kunta tadri fatilka musiba wa in kunta la tadri fal musibatu akbar. Jestli to víš, je to katastrofa. Ale jestli to nevíš, je to ještě větší katastrofa. Je zcela evidentní, že nemají ani ponětí o skutečné historické stránce tohoto tažení. Tolik už se toho přece o něm napsalo a vynášelo se do nebe. Už od časů Napoleona III., vždy když hledali nějakou dobrou záminku pro své koloniální výpady, vzpomněli si Francouzi na tento příhodný precedens. A Napoleon v Egyptě přinesl tam civilizaci. Myslím, že to byl 7. bod plánů celého tažení, přinést do země světlo. Jak si to představovali, snad s nějakou svíčkou nebo dokonce velikou kostelní svící? Ovšem tahle legenda, tento mýtus o tažení přinášejícím Egypťanů civilizaci, se začal šířit a mohutnět. Napoleonův mýtus stvořil sám Napoleon. Káhirská vzpoura od Giro de Triozona. Podívejme se pozorně na tento obraz, kde se mísí vliv Davida a romantiku. Na jedné straně tam uvidíme statické pozy, ale zároveň velmi živou změť barev, mrtvol zabitých vojáků, a to vše najednou. Výrazné figury tvoří dvě paralelní linie. Vlevo je to francouzský důstojník, vystrojený, jako kdyby se chystal na maškarní bál, v ruce třímající šavly, tak trochu jako sklenku šampaňského, a zhlížející dolů na příšerného černocha s dýkou, který se na něj chystá z druhé strany vrhnout. A druhá linie je představována obrovitým, divoce vyhlížejícím černochem. Je to ostatně nádherný akt, který drží v jedné ruce šavly, aby na důstojníka zaútočil.
a druhou podpírá mladého, půvabného, růžovoučkého mamlůka, který strachy omdlel. Je tedy jasné, že Francouzi nebojovali s mamlůky, nýbrž s jejich hlídacími psy, jimiž byli černí otroci. Zcela jasně je tu znázorněna civilizace proti barbarství. O tom nelze pochybovat. Film Adieu Bonaparte režiséra Youssefa Chahina. Filmové studio v Káhiře. Adieu Bonaparte, to je dlouhá historie. Režisér mi nabídl, abych mu trochu vypomohl, spíš trochu něco jako sekretářka, než co jiného, při rešerších týkajících se Bonaparta. No a když jsem se tím začal zabývat, při četbě historika Algabartiho mě velice zarazilo, jak popisuje své překvapení, když viděl Francouze při stavbě hradeb používat trakaře. Do nejmenších detailů popisuje věc, která se mu zdála velice podivná. A sice kolo. Byl jsem nesmírně překvapený, neuměl jsem si to vysvětlit. Nechápal jsem to. Zaráželo mě, jak může Egypťana na konci 18. století překvapit existence kola, když na ohromných basreliéfech luxorských a asuánských chrámů lze vidět reprodukce bojových vozů Ramese II., které měly pochopitelně kola. Během těchto rešerší jsem si tedy plně uvědomil, do jaké míry měly na Egypt zhoubný vliv léta vlády Osmanské říše a mamluků. Egypťané jakoby ztratili svou kreativitu. Zapomněli na všechno, co jejich předci vytvořili v dobách faraonů a co mně osobně přišlo jako něco daného jednou provždy, na co se nezapomíná. Kolo, nástroj. Úryvek z knihy Algabartiho. Měli snadno ovladatelné nástroje, které usnadňovaly práci. Tak ku příkladu místo košů či nádob používali malé trakaře, které měly dvě dozadu vybíhající ramena. Velice snadno se zpředu naplnili pískem, hlínou nebo kamením. Nákladu se tam vešlo stejné množství jako do pěti košů. Pak se rukama uchopila obě ramena, zatlačilo se a trakař díky svému kolečku dojel snadno až na staveniště. Když chtěl dělník obsah vysypat, stačilo ho prostě nahnout na jednu stranu. Kronikář Gabarty sledoval toto tažení a příchod Napoleona do Egypta s údivem. Zároveň svou zemi jaksi znovu objevoval. Sám sebe definoval jako Egypťana, i když s okupací nesouhlasí. A já si myslím, že právě z tohoto hlediska se přistupovalo ke scénáři filmu. Záměr tvůrců byl ukázat, jak toto kolonialistické tažení a pro Bonaparta, který se chtěl na nějakou dobu vzdálit z Paříže, aby si vybudoval pověst velkého vůdce a vrátil se tam jako císař, také politické, jak všechno tohle násilí, ta ostrá konfrontace mezi Egypťany a Francouzi přispěly k tomu, že si Egypťané uvědomili, co to vlastně znamená být Egypťanem. Egyptský lid, vedený některými ulámy z Al-Azharu, se v Káhiře několikrát pokusil o vzpouru. Tyto bouře však byly Napoleonovými vojáky pokaždé krutě potlačeny. Úryvek z knihy Algabartiho.
Poté vjeli na koních do mešity Al-Azhar. Doprovázeli je pěší vojáci, kteří se rozběhli po vnitřním dvoře a pronikli i do vyhrazených prostor. Uvázali koně v kyble, vyplenili přilehlé místnosti a příslušenství, rozbili svítilny a lampy, zničili truhly na knihy, které patřily studentům, ubytovaným hostům a spisovatelům. Vyhazovali knihy a svazky Koránu, šlapali po nich. Posvátná místa znečistili, výkali močí a plivanci. Pili víno z láhví, které pak rozbíjeli a odhazovali na dvůr. Když na někoho narazili, svlékli ho z šatů a pak vyhnali. Vypadá jako svatý Michal, snášející se z nebe v záři světla, snášející se k té stoce, představované pozůstatky pokrvavé řeži v mešitě, s mrtvými těly, kam jen pohlédneš. Někteří Egypťané dnes považují Bonapartovo tažení za začátek nové éry, zrod moderního Egypta. Napoleon často říkával, že chtěl Egypťany zcivilizovat. Já nepřikládám příliš velkou váhu těmto proklamacím, které konec konců používají všichni dobyvatelé. Španělé v Latinské Americe, Angličané v Indii, Francouzi v Alžírsku, dokonce i Američané v Iráku, kteří chtěli civilizovat starý národ, který sám dal lidstvu velkou civilizaci, a to mnohem dřív, než vzniklo to, co se dnes nazývá Spojenými státy. Já spíš spoléhám na výsledky, které Napoleon a jeho učenci v Egyptě zanechali. S vojenskou stránkou věci pochopitelně spokojeni být nemůžeme, ale jak dobře víte, to trvalo jen necelé 3 roky. Napoleon ale dal do pohybu hnutí, které spojilo Egypt s Francií a Francii s Egyptem. Pro nás, Egypťany, je kultura synonymem Francie. Když myslíme na Francii, myslíme na kulturu. I Francouzi ale opouštěli Egypt nakaženi jakousi egyptománií. Návrat z Egypta, empírový sloh. Dokonce bychom se možná mohli ptát, kdo vlastně ke komu vpadl. Byli to Francouzi, kteří vpadli do Egypta, nebo Egypt vtrhl mezi Francouze? Orientalismus, ve Francii na konci 18. století velice oblíbený intelektuální a umělecký směr, byl jedním z rozhodujících faktorů Napoleonova tažení. V Egyptě se pak zdvihla vlna zájmu o všechno, co přicházelo ze západu. Současný malíř Khalid Hafiz se snaží rozluštit kódy starověkých civilizací, které pak porovnává s kódy moderní společnosti. Anubis je superhrdina. Když se třeba podíváte na Anubise a na Batmana, zezadu i zepředu, takhle je to zezadu, takhle zepředu. A když má ještě k tomu nahou hruď a zaujímá pozici vyjadřující moc, tak je to podle mě zcela jasné. Naši přátelé Američané prostě berou všechno. Tedy chci říct, všechno vztahují k americké kultuře. A když se podíváme na bohy a bohyně, jako například bohyně Bastet s maskou kočky, a porovnáme to s Catwoman, kočičí ženou, je to prakticky tatáž funkce. Anubis a Batman mají absolutně stejnou funkci, chránit před zlem. Ve své malířské tvorbě se vždy snažím bourat bariéry mezi přítomností a minulostí a experimentovat s protiklady posvátný světský, posvátný komerční, posvátný smyslný. Zároveň s tím se pokouším prozkoumat vztah mezi východem a západem a zároveň mezi nimi odstranit bariéry, vytvořit mosty a navázat dialog. Jedním z prvních Bonapartových počinů v Egyptě bylo založení Egyptského institutu, jemuž předsedal matematik Monge a později sám Napoleon. Tato vědecká instituce stále aktivně působí. Mezi vědci, kteří se zúčastnili Napoleonova tažení a v jejichž čele stál Monge, bylo mnoho členů francouzského institutu.
Byli to odborníci z nejrůznějších oblastí, jako jsou například biologie, geologie, archeologie, věda o rostlinách, o zvířatech, o hmyzu, o klimatu. Předtím v Egyptě žádní vědci nebyli. Neexistoval tu žádný vědecký život a bylo zde mnoho negramotných lidí. Vědcům se skutečně podařilo popsat velké množství památek a jevů, které zaznamenali v knize známé pod názvem Popis Egypta. Toto dílo je kompilací veškerých výzkumů, které provedli Bonapartovi učenci v průběhu 3 let. Ještě dnes představuje neocenitelný pramen znalostí. A Al-Gabartiho text ještě více bledne v porovnání s tímto pomníkem vydavatelské činnosti revidovaným samotným císařem Napoleonem. Je tak trochu paradox, že nová alexandrijská knihovna převedla celé dílo do digitalizované podoby a nabídla je volně k nahlédnutí všem uživatelům internetu na světě. Ze strany Egypťanů se skutečně jedná o pozoruhodnou práci. A já doufám, že francouzská národní knihovna učiní totéž s rukopisem Al-Gabartiho knihy, který je v ní uložen. Bylo rozhodnuto digitalizovat moderní dějiny Egypta a zpřístupnit je na internetu. Jako základ posloužilo na jedné straně dílo Popis Egypta a na druhé straně Sadatovy archívy. Nemyslím, že by bylo kdy vytvořeno krásnější dílo, tak objemné a detailní. Digitalizace pochopitelně neprobíhala bez problémů, protože jednotlivé ilustrace jsou hodně velké, mají velký formát. Cílem ale bylo dosáhnout vysokého rozlišení, zachovat barvy a bylo třeba vzít v úvahu i fakt, že se jedná o velmi starý papír. Desek tvořících ilustrace ke knize Popis Egypta se pozoruhodně dobře zachovalo a knihu lze ještě dnes tisknout přesně tak, jako před 200 lety. Toto fascinující dílo mělo být odkazem na Napoleonovy zásluhy, vytvořeným k poctě a slávě císaře. Z tohoto důvodu prošlo mnoha cenzurními zásahy, vynechalo se například nejrůznější násilí či příliš krvavé bojové scény. Historička Maha Gad el-Haq, která se snaží mezi řádky rytin vyčíst skrytá tajemství, si to dobře uvědomuje. Tohle je pohled na okolí města během záplav, vyznačuje se klidnou atmosférou. A na následujícím obrázku vidíme most.
Je to pohled na most u vjezdu do města, kde se poprvé na rytinách objevuje moderní stát. Vojáci, kteří na tento most právě vstupují, jdou v řadě za sebou. Na druhé straně vpravo vidíme tři Egypťany se dvěma velbloudy, ale k žádné konfrontaci mezi nimi a Francouzi nedochází. A stejné je to v případě všech rytin v popisu. Nikdy na nich neuvidíme žádnou bitvu, žádný konflikt mezi Francouzi a Egypťany. Egypťané jsou vždy zobrazováni v malých skupinkách, nikde není velký dav. I to svým způsobem neutralizuje velké vzpoury Egypťanů, ke kterým tehdy došlo. Můžeme se pochopitelně dohadovat, že některé rytiny byly odstraněny, obzvlášť když víme, že například Denon ve své knize Cesta do Dolního a Horního Egypta výmluvně popsal bitvy a nejrůznější zvěrstva, jichž se Francouzi dopustili. Tyto rytiny pro nás nicméně zůstávají velice významné. I když musíme brát v úvahu orientální způsob vidění světa, který je na nich patrný, a i když byly do jisté míry cenzurovány, protože některé věci se na nich neobjevují. Toto je sál, kde se setkávali každý týden vědci z vojáky, které vidíme tady vlevo. Podle dřevěné nohy snadno rozpoznáme Caffarelliho, uprostřed je Napoleon a vpravo jsou učenci, kteří vítají generály. Jak vidíte, osvětlená je pravá strana. Světlo přichází zprava, tedy ze strany, kde se nacházejí vědci. Právě tato idea světla, spojovaná s celým tažením, je Francouzi velmi často zdůrazňována. Pár kroků od Egyptského institutu se dochoval jediný dům obydlený vědci během Napoleonova tažení. Leží mimo obvyklý turistický okruh a proto do něj prozatím ještě málo kdo zavítá, přestože byl před několika lety skvěle zrestaurován francouzským architektem Bernardem Morin. Toto je takzvaná Kvaa al-Sinariho domu. Před námi mírně vyvýšený Ivan, kde se zdržovali hosté, kteří do domu přicházeli. A již se blížíme k proslulému dřevěnému mřížoví, které tento příbytek zdobilo a jímž do něj pronikalo světlo. Je obráceno přímo k severu, slunce sem tedy nesvítilo přímo, nýbrž obíhalo kolem a vytvářelo hru světel. To také vysvětluje, proč malíř Rouye, který vědce doprovázel, si toto místo zvolil pro ateliér. Nepochybně si postavil malířský stojan blízko mřížoví, aby měl stálé světlo a mohl tak portrétovat všechny významné osobnosti té doby. Úryvek z knihy Al-Gabartiho. Skupina mužů si zvolila dům Ibrahima Katkuda al-Sinariho. Byli to malíři. Byl mezi nimi i malíř Rouye, jehož portréty byly jako živé. Člověk čekal, že každou chvíli vystoupí z plátna a začnou mluvit. Stejně tak dokázal neomylně vystihnout osobnost každého portrétovaného šejcha. Obrazy byly vystaveny v salonu generála. Další umělci malovali zvířata, hmyz a ještě jiní ryby podle druhu a jména. Když se nějaké zvíře nebo ryba v jejich zemi nevyskytovaly, dali je do zvláštní vody, kde se dlouho zachovali v původním stavu. Gabarty poctivě vypověděl jen to, co věděl přesně. A přesně věděl pouze to, co se dělo v Káhiře. Přestože v celém zbytku Egypta se bezuzdně pustošilo, on o tom nikdy nemluvil. Nemluvil o tom, protože on zaznamenává pouze to, čím si je jistý. Na to všichni zapomínají. Já se přiznám, že pro mě byl skutečně velký objev, když jsem zjistila, že delta Nilu byla v plamenech. V horním Egyptě se situace ani na jediný den nesklidnila.
Ale soudě podle Gabartiho tam byl naprostý klid. Přišlo mi do ruky i to, co o tažení napsali sami Francouzi a především jeho přímí účastníci. Tak ku příkladu takový Vivant Denon, o němž se nikdo nezmiňuje, byl to muž, který pro Evropu objevil umění faraonů, ale ani slovo o tom, co Francouzi v Egyptě udělali. Soldateska to byla. Není na to jiné slovo. Francouzská soldateska v Egyptě. Nicméně čas od času najdeme u Denona bolestné doznání, které dokazuje, že si přece jen uvědomoval, co se tam dělo. Píše například, přišli jsme do Egypta pod záminkou osvobození Egypťanů od mamlůků, ale nejsem si jistý, jestli mamlůci dělali to, co jsme udělali my. Úryvek z knihy Vivanta Denona Cesta do Dolního a Horního Egypta. Mamlůky jsme nakonec vyhnali, ale neznamenalo to, jak jsme se po jejich vyhnání chovali, že jsme je ve skutečnosti jen nahradili? Po 13-hodinovém pochodu jsme se utábořili ve vesnici Gemaresim. Křik žen znamenal, že vojáci pod rouškou noci a navzdory únavě mrhali silami a pod záminkou schánění zásob se snažili urvat, co vůbec nepotřebovali. Okradení, ponížení obyvatelé, dohnaní do krajnosti, se vrhali na hlídky, které byly vyslány, aby je chránili. A hlídky rozuřené vesničany, kteří je napadli, nakonec pobili, protože se s nimi nedokázali domluvit. Nikdo už nespočítá, kolik vesnic bylo takto vyplněno a zapáleno. My, kteří jsme se chlubili, že jsme spravedlivější než mamlůci, jsme se denně a téměř z nutnosti dopouštěli bez počtu křivd. Osud vesničanů nebyl o nic lepší než osud nevinných obchodníků, kteří byli nespravedlivě pobiti a ožebračeni. Historička Laila Enan však připouští, že navzdory síle Napoleonovy propagandy se někteří francouzští spisovatelé mohli ve své době dívat na tažení pohledem spíš lidským než kolonialistickým. Dokonce i Chateaubriand. A tentokrát se nejedná o cestu z Paříže do Jeruzaléma, nýbrž o paměti ze záhrobí přiznal, že docházelo k masakrům, ke znásilňování, k vypalování a tak dále. A pronesl jednu větu, pozoruhodnou tím spíš, že ji vyslovil právě on. Když došlo k masakru zajatců v Jafě, 3000 zajatců, kteří se Napoleonovi vzdali a které rozkázal do jednoho pobít, a když pak v armádě propukl mor, mnoho důstojníků říkalo, že je to trest boží za to, co udělali, trest za tento strašlivý masakr. Chateaubriand se pozastavil nad tím, že Napoleon prohlásil, je to mé právo, a říká, kdyby nějaké takové právo bylo, nebylo by spíš na straně Egypťanů. To skutečně napsal Chateaubriand. Na stejném dvojstěžníku De Haby, zapůjčeném Bonapartem, který ho zabavil jednomu z bejů, se důstojníci francouzské armády vydali do Horního Egypta. Jak pluli proti proudu Nilu, zatlačovali armádu mamlůckých jezdců Morada Beje stále dál směrem k hranicím dnešního Súdánu. Denon popsal a nakreslil mnoho chrámů, které v té době byly ještě ze 3/4 zasypané pískem. Napoleonovi vojáci, vědci a dost možná i sám Denon neváhali pokrýt starobylé památky četnými nápisy. Například je do zdí chrámu v Karnaku vyryli na způsob faraonů Napoleonovi zeměpisci.
Úryvek z knihy Vivana Denona. Když vojáci spatřili rozvaliny, sami se zastavili a začali spontánně tleskat, jako kdyby obsazení zbytků tohoto města bylo výsledkem jejich slavného tažení, doplňkem dobývání celého Egypta. A v radostném nadšení mi přidržovali papír a vlastními těly mi poskytovali stín. Radovali jsme se při pomyšlení, že přivezeme zpět do vlasti plody umu a zručnosti starých Egypťanů. Byla to kořist získaná ve jménu umění. Jako vzpomínka mi měly posloužit mé kresby. I přes vojenskou porážku vyvolalo tažení vlnu nadšení pro Egypt časů faraonů. Všechno začalo ve chvíli, kdy Bonapartův voják Bouchard objevil v jedné pevnostní zdi takzvanou rosetskou desku. Překlad textu ve třech jazycích, jednalo se o hieroglyfy, démotickou egyptštinu a řečtinu, umožnil Champollionovi rozluštit hieroglyfy, čímž byl položen základ nové vědecké disciplíny egyptologie. Tato deska má zajímavou historii. Po porážce Francouzů se o ní přeli vůdci francouzského tažení s veliteli anglické armády. Francouzští vědci trvali na tom, že si své objevy a především rosetskou desku odvezou sebou, ale angličtí velitelé to zakázali. A tak si desku nakonec odvezli Angličané. A dnes je jedním z nejvzácnějších exponátů britského muzea v Londýně. Vedeme diplomatická jednání s cílem ji získat zpět a já doufám, že se jednoho dne vrátí do své vlasti, do Egypta, do města Rosetta a do jeho muzea. To by bylo nádherné. Hlavními strůjci Bonapartovy porážky v Egyptě byli Angličané, především díky téměř úplnému zničení francouzské flotily kotvící v zálivu Aboukir v noci z 1. na 2. srpna 1798, tedy necelý měsíc po jejím vylodění. Úryvek z knihy Al-Gabartiho. Dnes dorazily zprávy o tom, že anglická plavidla v alexandrijském přístavu napadla francouzskou flotilu, která zde kotví. Zpráva se rozšířila dřív, než se o ní dozvěděli sami Francouzi. V posledních hodinách dne 1. srpna 1798 překvapil Nelson francouzskou flotilu mimořádně odvážným manévrem. Protože dostatečně neznal mapu abukirské rejdy, nechal své lodě proplout mezi pobřežím a linií francouzských plavidel tak, že na ně mohl zaútočit zezadu. Francouzi totiž soustředili svou obranu směrem k moři. Nelson zaútočil teprve, když se setmělo. Většina bojů se odehraje po západu slunce, což je v té době pro námořní bitvu zcela nezvyklé. Nelsonovi se tedy skutečně podařil až bláznivě odvážný kousek. Kromě konečné porážky v zálivu Aboukir se v paměti lidí zachoval zejména výbuch admirálské lodi Lorian. Loď vezla zásoby střelného prachu. Ten při požáru, který propukl na palubě, vybuchl. A byl to skutečně obrovský výbuch. Dobový svědci hovoří o tom, že veškeré boje se na více než 15 minut zcela zastavily. Tímto výbuchem také boje vyvrcholily. Admirálská loď byla zničena a na její palubě zahynul i admirál Brie spolu se stovkami členů posádky.
Napoleon zatajil ztrátu eskadry nejen vlastním vojákům, ale i Egypťanům, aby jim nedal záminku k rozpoutání vzpoury proti Francouzům. Al-Gabarty se ovšem dozvěděl teprve 17. srpna, tedy 2 týdny po události. Prozatím jsme našli něco kolem 600 zlatých mincí a více než 3000 mincí stříbrných a bronzových. To, co jsme objevili pod vodou, je skutečně mimořádné, ale stále ještě nám toho zbývá hodně najít. Tím spíš, že až dosud jsme prohledali pouze vrak lodi Lorient, takže nám zbývají ještě další lodě Napoleonovy flotily. Toto období je v dějinách Egypta velice důležité, protože vědci z francouzské výpravy se zajímali o všechno, co se týkalo Egypta. O kulturu, ekonomiku, o historii našeho lidu. Prostudovali tu obrovské množství nejrůznějších věcí a dnes zase my studujeme minulost prostřednictvím knihy Popis Egypta. Já osobně se domnívám, že nám to otevřelo oči a také duši. Tažení tak vzbudilo ohromný zájem o starý Egypt. Pyramidy, mumie i chrámy pokryté hieroglyfy byly natolik fascinující, že sem houfně začali přijíždět západní turisté. Dnes představuje zisk pramenící z turistického ruchu druhý nejdůležitější zdroj příjmů země hned po Suezském průplavu. K pyramidám v Gíze se valí nepřetržitě davy turistů. Proto se vláda rozhodla postavit zde přímo u paty pyramid nové muzeum, v němž bude možno shlédnout většinu starých památek, které byly k dnešnímu dni nalezeny, a umístit sem i ty, které teprve na objevení čekají. Když tu Napoleon obdivoval pyramidy a velkou sfingu, věděl, že se dívá na skutečný zázrak. Po 2 stoletích tu stavíme největší muzeum, které bude pyramidám a sfinze vévodit a bude se nacházet na stejném místě, kde kdysi Napoleon stanul v úžasu nad starou egyptskou civilizací. Odchodu Francouzů v roce 1801 začala v Egyptě pod vládou Muhammada Alího nová éra v roce 1869, přesně 100 let po Bonapartově narození v otevření Suezského průplavu. Toto vpravdě faraonské dílo, které se uskutečnilo díky francouzsko-egyptským stykům odvíjejícím se od Napoleonova tažení a práce jeho geografů, je projektem 2 zemí pracujících společně. Toto
to velkolepé dílo, které od základů změnilo světový obchod, otevřelo pověstnou cestu do Indie, kterou chtěl Bonaparte uzmout Angličanům. Dnes vede tato cesta přes Egypt. Věnováno Jusefu Šahínovi. Na českém znění spolupracovali Petr Zvoníček, Helena Pešková, Květa Smoláriková, Zuzana Trimlová, Renata Wolfová, Oldřich Vlach, David Vejraška, Zdeněk Mariška, Václav Kvasnička, Dušan Jurčík, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2010.